2 vernisáže, hodiny španělštiny zdarma, korida a mnoho dalšího. To byly dny hispánské kultury, který celý minulý týden pořádalo Žďárské státní gymnázium. Role hlavní organizátorky se ujala učitelka španělštiny Lenka Formanová. Za pomoci kolegů i studentů z gymnázia se jí podařilo veřejnosti nabídnout 9 dní plných nejrůznějších akcí. Jak jste dávala dohromady dramaturgicky tu skladbu? Snažila jsem se, aby to bylo co nejpestřejší, abychom zahrnuli děti od těch předškolních až třeba po ty dříve narozené, aby se to líbilo všem, aby se co nejvíc účastnili naši studenti, ukázali, co umí, abychom pozvali zajímavé hosty, nejenom regionální, ale také i právě rodilé mluvčí nebo i nějaké hosty třeba z Prahy nebo z Brna. Pozvání přijala i první tajemnice venezuelského velvyslanectví. Es un espacio para compartir con los jóvenes y ver cómo ellos se interpretan a través de culturas diferentes, así que le hemos pasado muy bien. V rámci akce Rozběháme Žďár se 7. března konal netradiční běžecký trénink s názvem Klus a korida. Přišlo více jak 40 účastníků. Role býka se ujala sama organizátorka. Atmosféru naladila taneční vystoupení a talíře plné tradičních pokrmů. Měli jsme i churros, měli jsme guacamole, měli jsme třeba gazpacho. Teď jsme spíš si řekli, že si nachystáme ty španělské tapas, což jsou jednoduché jednohubky. V rámci slavnostního zahájení vystoupila také hispánská kapela složená z žáků a učitelů. V pátek na slavnostním zakončení v Městském divadle představil výstavu svých obrazů španělský malíř Jaume Marçal Canós. Pretende en general hacer una pequeña muestra de los viajes a través de la pintura y mostrar los diferentes personajes y situaciones de los países visitados por el sudeste asiático y Australia. V Městském divadle Dny hispánské kultury skončily. Žďárské gymnázium by však akci tohoto typu rádo zopakovalo i v budoucnu. Moc bych závěrem chtěla ještě poděkovat hlavně mým studentům, kteří jsou tak strašně šikovní, a potom samozřejmě svým kolegům.